Chtěl bych s panoušky, starší dáci, a je to černý a bílý zásadu, vyhráli. V loni se Praškovici vyhráli v Třebíči, loni na podzim, loni v prosinci. Vyhráli letos v Lednu, v Brně, a letos se Praškovici vyhráli po čtvrté za sebou. Toto se nepodařilo. Toto je jeho práce, prosím vás. Do minulé soutěže v Brně dovedl na tuto soutěž tohoto typu celkem 51 svých družstev. Takže toto jsou jeho medaile, jeho vizitka, Praškovic. 21 medailí, 8 zlatých, 9 stříbrných a pouze 4 bronzové. Tak a teďka ti, kteří jsou u toho naposledy, ti, kteří jsou u toho od začátku, od toho roku 2013, kdy je šlape, a dnešní šlapový den je 9. tohoto druhu. Takže Marča Filipčíková jako sešťací komise. Kuba Filipčík, pomocí. Zena Filipčíková, dobrá duše našeho týmu a člověk, který se jim to nedokázal představit, nejde bylo toč, je Ostatová, manžel Petra je polovičky Aranky, vysadali jsme to slovo. Takže tedy od začátku, tyto soutěže pro vás tvoří, jak plně a dnešním dnem se překonají to, že na těch 9 soutěžích bylo více než 2000 závodníků. Takže klobouk dolů před vámi. Starosta, já ještě, abyste všichni viděli, tak tohle je největší hlava toho celého seriálu, který je teďka tři závody, možná příští to už bude 4. Aleš Filipčík. Prosím pana starostu, prosím mě slova. To nefunguje, to je ticho, jo. Tak já vám chci moc poděkovat všem, kteří přijeli na dnešní soutěž a doufám, že za rok se zase uvidíme. A chtěl bych moc poděkovat všem, kteří pomáhají a hlavně tady Aleši Filipčíkovi a partě z Brna, kteří jsou duší, ale vlastně tato štafeta je nápad. Takže moc krát děkujeme Barči a celému týmu a vlastně organizování. Takže moc krát děkuji a všem se jsou domů. Ještě než odjedete, asi 100 metrů odsaď ve Školce v knihovně má výstavka ke 105. výročí našeho sboru a mají tam dětská včera přečtávat nějaké fotky, takže se tam můžete stavit na chvilku a podívat se. Takže předám dál.
Samozřejmě. No ještě bych se chtěl za všechny účastníky, protože vždycky to není pravidla na zvykem, poděkovat za tu účastnou pivotovou zabezpečení, kromě toho, že organizační stránka byla na jedničku tady v Rašovici, tak všem dávám, které se starali o vaše žaludky a které připravovali tam pro účastnou účastnění, bez problémů hladce, bez čekání, bez stromu, do Větravě, tak patří taky poděkování, aby se na to nezapomínalo i na ty, co pracují v zájmu. Z pozície Bevinděla, než by se měl vysoko, chcem se poděkovat Rosovi za vrělé privítání a strašně rádi podíváme se, či je to na soutěž nebo na jiné akcie. Takže posledné slovo na Bevinděl, takže soutěž nebrůsla na můj mobil končí. Pozor, teraz vám povím jednoducho. 10, 20 krokov dozadu, tu stejně. Ideme robiť foto. Raz. Poprosím vás do takého polkruhu, keď sa dá, hej? A každý nie je. Poďte mi starší do zadu. Prosím vás, krásná moje věce, tady je to krásná moje věce. Krásná moje věce, tady je to. Krásná moje věce, tady je to. Malé hodnice, co tady ještě je, malé hodnice. Teraz vám už velím